Souky, jaký byl z tvého pohledu poslední přípravný zápas soustředění s Austrií? Tak řekl bych, že jsme narazili na nejlepšího soupeře, co tady jsme zatím hráli. A byli hodně na balónu, u nás to bylo hodně oběhání a museli jsme zachytávat jejich rychlý náběh za obranu. A výsledek je škoda, protože sice byli víc na balónu, ale i my jsme měli ty šance, my jsme je neproměnili a oni bohužel, jo. Bylo na tom vidět trošku taková vyzrálost. Austrii se sice v téhle sezóně nedaří, ale přesto hráli aspoň předkola Evropské konferenční ligy. A my jsme nováček první ligy, bylo znát jako ta vyspělost těch hráčů třeba. Jo, určitě, tak vyjížděli ze složitých situací i v fotbalově, což nám se úplně nedařilo. A třeba otáčeli křižními balony hru a s tím jsme měli problémy. Trenéři říkali, že konfrontace se zahraničím, že vlastně pro nás je taková nová zkušenost pro neskušený tým, i pro tebe vlastně konkrétně. Ocenil jsi to, jakože vlastně v těch zápasech je něco jiného než v české lize? Jo, tak ty zápasy jsou rychlejší, intenzivnější a nám to může jenom pomoct. A čím víc těch zápasů budeme hrát, tak tím to pro nás bude rozhodně lepší. Když se ještě konkrétně vrátím k tomuhle zápasu, ty jsi byl u té situace, kde nám rozhodčí odpískal penaltu, to bylo za ruku, že jo, předpokládám, ty jsi pak říkal, že to ruka nebyla, tak jak jsi to viděl tu situaci? No tak někdo mi tam dával balón za beky a on si to dal na prsa a rozhodčí viděl ruku a tak my jsme se rozhodli pak, že balón vrátíme, protože penalta to v žádném případě nebyla. A bylo to hodně náročné ve středu pole pro tebe a vlastně i pro tvoje spoluhráče ve středu pole právě těma náběhama, tím, že oni byli hodně takový kolmý? Spíš tím, že oni ty útočníci si hodně chodili právě dolů pro ty balóny, aby jsme museli právě z vrchu je nabírat a bylo těžké se vlastně orientovat, koho máme nabírat. Celkové soustředění, byl jsi spokojený? První tvoje asi zahraniční soustředění v Turecku? Jo, tak líbilo se nám tady, nic nám tady asi nechybilo. Trošku nás zaskočilo teda počasí, ale celkově hodnotím kladně.